Co to si děje? A pojďte mi směje, pojďte kolinka. Co děješ tam je novinky nějaké? Předvěř, ale nám toto dopíče tento halo. Mohu vypněm, dáme tabák, když to koukáme. Směje a nahoru, hop, hop. Jedem šup, kolinko, s černem, šup, do kolinko. Prosím, hop. Oj, Paul, hop, dílám follow. Co děláš? My trénujeme na dakla a na kruku. Tabak čet, někdo? Už sem chodit nebudu. Jdeme cvičit. Už to mrdám. Tyko, díváš se. To Carlos Benda vlastně po posledním kleši řekl, že už nechce žádného čáve, že nechce cigána do zápasu. No tak já jsem si toho chytil jak žvýkačka boty, že jo, okamžitě jsem na ně natočil nějakou výzvu. Výběr soupeřů na Clash 8 byl fakt poměrně náročný a vzhledem k těm všem bullshitům, co se děli, jsem se rozhodl, že čáve ne. Jak jsi se rozhodl? Já jsem řekla. Martin, děkujem. Pro Carlose Bendu jsem podle mě jako zajímavý soupeř. Za prvý jsem pořádný chlap, stejně jako je on. Nejsem žádný tintítko, mám to vůli, mám chtíč a jdu si tvrdě zatím. Je tu 40 stupňů, mám pod krovi, neberem žádný spolo. Po mým posledním zápase, který už je vlastně 7 měsíců daleko, jsem připravoval prakticky neustále. Pořád jsem dřel, pořád jsem makal, pracuji na slabinách, zlepšuju to, co mi tak nějak jde. A to, co mi vlastně přicházelo od kleše, tak na to jsem se trošičku přizpůsoboval. Nejdřív to byl nějaký teda velvyslanec Čáve, který mě měl porazit. Připravoval jsem se tak nějak na něj, z toho sešlo, pak tam byl nějakou dobu Mavar, z čehož jsem byl vlastně na jednu stranu nadšený, na druhou stranu nervózní, protože všichni víme, že Mavar by mě asi jako zmátil, ale prostě těšil jsem se, byla by to výzva jako prase, kde nemám co ztratit. Z toho taky nakonec sešlo, z jeho strany. A teď tady tedy máme taxikára, což je klučina, od kterého absolutně nevím, co čekat. A hlavní, co pro mě je, prostě mu tam rozmátit hlavu. Jo, vlez se mnou do pekla, prostě do pekla, do kterého líst neměl a on si myslí, že jsem jednoduchý soupeř, jak řekl na tiskovce, easy win. Nebude to easy win. A já to všem ukážu a všem to dokážu prostě. Takže začalo to vlastně tak, že vůbec není začal. Den po minulém gala večeru, kde já jsem nezápasil, že byl jsem se tam podívat jako divák, tak vlastně jsme se bavili s bráchou, jak to probíhalo, jako co se stalo, různý storky a takhle. A najednou mi říká, že tam za ním přišel jakoby Čony, že jo? Takže to ani nebylo, že by brácha přiběh žalovat, ale tak nějak vlastně jsme se k tomu dostali přirozeně a řekl mi, že vlastně s mojí ségrou stáli jakoby u rautu, dávali si nějakou šumku a Čony tam začal hulákat, hej, to je ten datli brácha, co si o sobě myslíš a takhle. Když jsem já zrovna jedl, ty mě to natáčel, říká mi ty buzno, tak jsem na něj strčil, já nevěděl, že to je datlovo brácha, nevěděl jsem to fakt vůbec, opravdu. On to řekl svým bratrovi, bratr to jeho začal řešit. Brácha jako se na to snažil nereagovat, já jsem se bavil i se ségrou, která mi to vlastně potvrdila, takže vím, že by mi snad jako nekecala. A nějaký lidi tam viděli, který mě to jako psali. A snažil se ho vlastně jako vyprovokovat, aby třeba začala nějaká potička, aby začala strkanice mezi nima. Tak jsme se vyhrotili a takhle to dopadlo. Z bratra prostě se stal v zápas já s datlem. Mám se kouknout? Můžeš se podívat? Tak pojďte. To je naturál, no. Kastro. To vlastně trošku po takej ročnej prestávke, ktorá bola vlastne vynútená, pretože zápasom chcel. Len tam boli na stole nejaké mená, ktoré trošku chytili takú mou farbu. To znamená, že trošku pokakali a Rytkem až začal robiť takto. Takže ja som veľmi rád, že vlastne Jiří to prijal, tento zápas. Proč som vzal zápas s Natanem? Připravil som sa na niekoho iného, ale vlastne 2 mesiace pred zápasem mi Tomáš zavolal, že vlastne, jestli som schopný zhodiť do 85 kg. Říkám, jako, že asi som schopný. Ja som sa ptal proč a on říká, že tam mají prostě Natana, ktorý chce zápas. A že nikdo s ním nechce jít. Říkám, OK, tak jestli s ním nechce jít, tak já to vezmu. Jiří to zobral, jdeme váhu 84. Takže já jsem to akceptoval, váhu mám dobře spravenou, čekám, že on bude chudnout. Uvidím, jak on se na to adaptuje, jak to přijme.
Mavar zbil typka na Odyssey a dal to na stopu na Eagle a porušili mu spolupráce. Myslím, že bylo podobně. Moment, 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 Mavar zase tak ramblavé nohy. Opič. Ryšo, skáč si sám. Dobre. Je to úplně jednoduchý, jsem normální pingl z Prahy, co vyrůstal na Jižňáku, co si prostě ve volu přivydělával jako taxikář, boltem, ne jako klasicky. Pocity z tiskovky jsou takové smíšené, trošku mě mrzí, že můj soupeř nedostal moc prostoru. Na druhou stranu já za to nemůžu, on se jako zlobí na mě, ale přece jenom, když tam na mě nějaký trouba z publika jako začne vyřvávat, vykřikovat, já jsem mu to samozřejmě chtěl tomu danému člověku nějak vrátit nebo s ním asi nějak komunikovat. Ale taxikárovi ne, že bych se mu za to omlouval, ale dávám mu své slovo, že na Before the Clash se bude moct vyjádřit dostatečně, vysvětlit mi, co znamená to jižní město, protože to doteď nechápu. Jo, ta tiskovka, prakticky je to vždycky tak, že z něčeho jsem nadšen, z něčeho jsem zklamán. Tentokrát jsem zklamán z Drzího Cigána, co tam byl. Já jsem měl docela čísla, měl jsem skoro 50 tisíc sledujících, než jsem bohužel kvůli mojí kontroverzi a kvůli mojí prořízlí hubě dostal ban. Ale i přesto jsem tam, kde jsem. Dostal jsem se do organizace Clash of the Stars. To prostě pro mě to byl úplně obrovský boom. Já jsem se tam chtěl dostat strašně dlouho. Je to splněnej sen. Za prvý zápasit před tolika lidma, zápasit v kleci, jo. Prostě zkusit si fakt pořádně tvrdý bojový sport. Prostě na ostro před takovýhlema davama lidí. Já neříkám, že jsem se nikdy nerval, nezápasil, jo. Ale nikdy to nebyl takovýhle boom. A prostě díky organizaci Clash of the Stars, která mi to umožnila, tak tu šanci mám a jdu na to, do toho prostě na 200%. A vlastně tak to je pro nich, že? Život je boj. Je celkem sebejistý, jo? Kouká mi do očí, jde tam vidět taková ta, já nevím, jestli jako taková ta agrese, nebo jistota, nebo natěšení, ale dělám bojové sporty krátkou dobu, ale už jsem si fakt všiml například na jednom z mým předešlým soupeři, na Diego Kotlárovi, že ten nebyl schopný se mi podívat do očí. Tam fakt šel poznat ten strach, ta nejistota. A ve výsledku taxikár je pravej opak. To, co jsem viděl v očích taxikára, vlastně jsem viděl v očích Filipa Roubíčka. A Filip Roubíček, prostě na něm šlo vidět, že hej, Benda, jdu tě zabít. No, pro mě je to takovej nerd ve svalnatým těle. Neříkám, že je špatný zápasník, on je to celoživotní sportovec, je to kulturista, takže jako sportovci klobouk dolů, neříkám nic, ale nikdy proti sobě neměl tak tvrdýho chlapa jako jsem já a může si říkat, kdo chce, co chce, já prostě tvrdý chlap jsem a on pozná, jak mám tu palici tvrdou. Ještě lepší. Začneme se fakt hodně hrotit, ten TikTok, teda já jsem na ten TikTok vyzval, to je jediná pravda, protože já ten TikTok battle prostě dělám, já jsem TikToker, mě to nemůže nikdo vzít, on to přijal, to je jeho chyba, tak ale já jsem s tím přestal, protože nedávám to s ním. Já jsem chtěl zápas, pak on nechtěl, chtěli jsme si rozbít držku venku. Barče se narodilo dítě, já jsem na to koukal, nechtěl jsem ho napadat u něj doma, tohleto. Tak to jsme se rozhodli, dáme to tady v zápase, tím to haslo. Jsme se nějak jako pohrotili na tom streamu, on pak vlastně vytáhl moje osobní číslo. Kdy to ještě za dva týdny to je? Dala myšlenčí, kdy to je? Osobní číslo, takže nechápu, jak se k tomu dostal. Tím mi ho vlastně úplně odrovnal, protože jakmile jsem to sem podal do používat. Takže tě mě nasral a když už prostě rejpoval do toho mýho bráchy, začal dělat tu SIM kartu, tak rozehrál nějakou hru a já jsem si řekl, že se to nenechám líbit. Hodně lidí se ptá, jak jsme vlastně našli to černého auto, že to jako nevypadalo reálně, ale já jsem vlastně na Instagram dával Snakes, kde který jsem se ptal lidí, tam bude, který jsou z toho města, odkud je on, jestli neví, kde se pohybuje černého. Takže my jsme vlastně s Vojtou vyráželi třeba v 6 ráno, objížděli jsme celé to město, jo, jeli jsme pravděpodobně tam, kde bydlí, co mi napsali lidi, tam kam jezdí k nějakým kámošům felit, celý jsme to objeli. Pak poslední možnost bylo, že v tomhle obchodíku, kde jsme ho nakonec našli, lidi říkali, já, že potkávají, že jsme s tím jako začal mě prostě dělat na schvály, pospravoval mi auto a jde do píči a jde. A pak to začalo vlastně nějak jako gradovat. On začal všude říkat, že se roztřískáme na ulici, že mi přijede před barák a takhle. Hele, já jsem dřív kvůli takovýmhle věcem měl fakt jako v životě dost nepříjemný jako věci, takže už nechci venku prostě žádný jako hroty. Cože čo ne, že tě bolí hlava? Není problém, já ti pomůžu, kámo. Počkej, ti tohle teda pěkně na čelo. Zmrda! Trhá už pryč, takhle přesně bude utíkat v tom zápase, ty vole. A říkal jsem mu, že jedině zápas a on na to furt jako říkal, že žádnou smlouvu nepodepíše. Jo? Třeba 10krát opakoval, že žádnou smlouvu nepodepíše. Takže já jsem to bral jako uzavřenou věc, venku se s ním látit nebudu, hotovo. A najednou vlastně tisková konference,
a člověk tam stojí a vyzývá mě, tak si říkám, ty píčo, děláš si ze mě prdel, jako já tady ty vole dva měsíce umílám, že chci s tebou zápas kleštit, ty mi říkáš, že ne, že jedině venku, že nic nepodepíšeš, přijdeš pak na tiskovku a děláš tam fréra, že já tam nejsem, ty píčo, kdybys mi to řekl, že tam budeš, tak mi věří, já jsem tam nastoupěný v pozoru, ty vole, a čekám tam na tebe. Když se obrátím k tiskovce, tak se tam pak připojil a říkal, že nevěděl, že tam já budu, kdyby to viděl, když tam přijde, hele. Je na každý tiskovce, kde jsem já. Teď tam bohužel nebyl, mně to přijde divný. Vždycky jsem ho tam viděl, vždycky tam byl, teď najednou tam nebyl. Pak se teda připojil a sváděl špínu, že kdyby věděl, že bych tam, že jsem tam, tak tam přijde napálí mě a tyhle ty sračky. Já vám říkám, já ho tam uvidím a to nebo jak s Krokou. Kroky jsem byl v klidu, protože jsem věděl, že je trochu jinde, čávo, tak jsem ho nechal být. Ale tohle to bejnej oříšek, já si mu fakt nechám. Ale co slovo blbý, já mu ji nakouřím, fakt mi to je úplně jedno. Můj první zápas probíhal, vlastně hned jsem dostal hned začátku první ránu, kde jsem zatancoval, 10 sekund jsem byl ve vesmíru. V té chvíli právě jsem si myslel, že jenom mě, že by mě jenom přijel vlak. On tuším hned v první minutě dostal bombu, kde trošku má taky let's dance. Jo, byla to taká rána, že jako normálně zatmění. Trošku tam tancoval a ten super se byl překvapený, že nedokončil, že mu nechal vlastně čas na to, aby se dal dokopy. A v hlavě jsem měl prostě to, že fakt člověk, dal jsem do toho 100%, věřil jsem si, tak díky čemu prostě to nastavení v té hlavě, díky tomu jsem ten zápas nezdal, ukázal jsem srdce. To vlastně Jirka využil, zápas otočil pro svůj prospěch, na body vyhrál, zvítězil. Byl to určitě kvalitní zápas, takže proto si myslím, že my tam předvedeme ten kvalitní sportový výkon a myslím si, že diváci se mají na co těšit. Plus to, že bude vlastně doma i Ostravák, to je docela také, že aj na tlačovke sa ma Tomáš pýtal, či z toho nie sú vlastne posratí, že bude doma a tak. Ale hovorím, a podľa mňa ten zápas sa odvíja od toho, alebo tí ľudia fandia tomu, kto je vlastne lepšie pripravený, ak to v tom zápase vyhráva, vždy sa to točí. Čiže neberiem to ako nevýhodu, vždy zápasím ako cudzinec, pretože som vždy trošku menšina, všade, kde prídem. Exto, ďakujem. Strašné, extrémne, výbušné a silné. Fanúšikovia, ako hovorí Pagy, kokot, tam bude agresia, áno, ortodoxná agresia a budú tam devastačné zranenia, áno, devastačné. Tak co říkám na zápas Friskud Nathan, já nevím, já ten zápas jako moc neberu, Friskud je koště obyčejné. Já myslím, že teďka pozná, s kým bude mít tu čest. A pozná pořádného sportovce, takže těším se. Ani za 200 tisíc. No nic moc, čakal jsem vás z toho Konga. Dobre. No já si myslím, že třeba takovej, že to všichni jako dost podcenili. Že si řekli třeba, já nevím, nemůžu, nevidím jim, nemám jim ve občance ty lidi, nevidím do nich, ale myslím si, že podcenili přípravu. Jo, že si řekli třeba, kilo, ty blázen. Benda dvakrát, třikrát týdně mi stačí zatrénovat a to mi na něj stačí. Nestačí, Benda je prostě sportovec. Ostrava je vyhlášené město, že ano, a já jsem vlastně v Ostravě byl pouze jednou, jedinkrát na nějaké akci a to byl vlastně sellout festival, kde musím říct, že to přijetí bylo suprové, obrovské, krásné. Carlos je taková moje vstupenka a ve chvíli, kdy já ukážu nějaký pořádný výkon, tak si myslím, že ta šance dostat se dál bude a ve chvíli, kdyby se třeba stalo, že já budu přemožitel Carlose Bendy, tak se budu stát fronty. Co říci Kvaškovi, celé je to jeho iniciativa, já se samozřejmě nějak bráním a chápu, že asi nějaké procento lidí to bere jako nějaké dětinské poštuchování, ale já už jsem zkrátka takový, když do mě někdo začne pičovat, tak většinou to tomu člověku vracím a v tomto případě je to jen a pouze jako Vašková iniciativa. Pokud to Vašek dělá, snaží se mě vyprovokovat k zápasu z toho důvodu, aby měl jako peníze pěkný za náš zápas, tak to asi svým způsobem chápu. Pokud chce doopravdy jako pásy a titulí, tak je prostě vymletej, jako já nevím, co na to jiného říct. Pásy a titulí mohl sbírat v OKTAGONu, v RFA nebo prostě někde mezi profikama. A ne, prostě tady, jo, tady je to nesmysl. Na druhou stranu jsem slyšel, že Filip Grznár se pomalu nějak jako otevírá možnosti tomu, že by šel se mnou opát v těžké váze. Což vlastně mi dává smysl, protože Filip přece jenom je poloprofesionál, jo, má tam teda jeden, pokud se nepletu, profi zápas, nebo dva. A jo, tam bych se tomu nebránil, protože to dává smysl, i po sportovní stránce. Takže, jasné, je Filipe, problém, s tebou do zápasu velice rád, až budeš ready.
a ven co ty jdi do píči. Karlosi, teď mě dobře poslouchej. Tuhle příležitost, co mám teď, to je jenom jednou za život. To, jak jsem do tebe strčil na ty tiskovce, to bylo jenom 5% mojí síly. Teď budeš lítat jak hajzl papír ve větru v těch letech. Já si jdu pro vítězství, chápeš to? Pro mě je tohle životní šance. A to seš ty a ty mi tu kariéru vybuduješ. Taxikáre, ty sice nejsi zedník, ale já jsem malíř. A v Ostravě na zápase tě pořádně zmaluju. Tak ten vlak už nezastaví, to byla největší hajba. U Vitaliho, teďkom tam už moc nejezdím, protože mám 200 kiláků to do Prahy, takže mám to nějak rozdělený. Pak jsem tady ve fitku u Klárky, na něm se hodně jíst, Mekáč, KFC, je to tlustý prase, váží 100 kilo. Hele, trénování jde jako v pohodě. Našel jsem si v tom takový nový směr, že se to snažím dělat hlavně tak, aby mě to bavilo. Jedno období, když jsem prostě trénoval třeba i na Clash, tak jsem se snažil trénovat jako profík, který prostě jako nejsem, takže jsem to přeháněl, byl jsem unavený, trénoval jsem dvoufázově, moje tělo na to nikdy nebylo zvyklý, takže ve finále to mělo víc škody než užitku. To zápasu 100% připravený a nasázím hned v prvním kole. Jenom za to, že řekl, pokud mi nesundá v prvním kole, že už se v Clashu neukáže, ale v Clashu zaznělo už. To nemáš. Dám ti peníze, když vyhraješ, když prohraju, tak to dám tam někam a nikdo nikdy nedal nikam nic. Podceňuje mě. Myslí si jako, že jsem hubenej a že nedokážu prostě porazit. Já říkám na tiskovce, prostě svaly mu nevyhraju. Svaly nevyhrávaj, vyhrává dobrý mozek a 100% příprava. Já jsem řekl, že když ho neukončím v prvním kole, že prostě už jako do Clashu nepůjdu, za čím se jako stojím, protože věřím si, že bych to prostě měl dát. Vytvořil jsem si na sebe vlastně ten takový jako tlak, což je na jednu stranu jako špatný, ale na druhou stranu vlastně mě to tlačí jakoby do toho, že prostě to o to víc chci. Jenže to je všechno nasypačenko. Ten zápas bude prostě natural versus benzín. Uvidíme, kdo vyhraje, kdo bude rychlejší, no. 22.6. si vem krém, ty kundo, protože tě v tý kleci vymrdá. Oh! Nemám toho trenéra Chromého. Ty čo tam robíš? Bol som ti pre banány. Díky. Dobre. A myslím, že to bude skvělé. Zážitok prostě. Jednoducho zážitok a z toho prostě žijem z týchto věcí. Kdo toto nezažije, tak to nepochopí. Můžu rozprávat kokotiny, že byl tam a tam a tam, ale jednoducho to zažije ten moment, kdy vlastně máš nějaký tlak na sebe, tak máš ten pocit, že žiješ. A já mám ten pocit tu, že žijem a proto jsem rád, že zápasem mám. Znám na Clash, že je super organizace, která to robí naozaj na top úrovni. Top del top. Myslím si, že to je sen každého sportovce, prostě mít zápas před tolika lidma. Takže já se těším strašně moc a se nemůžu dočkat. Čiže jak bych si mal vybrat nějaký další zápas, byly tam nějaké reči o nějakom titulovom možnom zápase s Honzím Michalkom, takže velmi rád bych si dal zápas například s ním, vím, že teraz jde nějaký zápas jedna proti dvom, něco podobné, takže uvidíme, nevím, či ty super mají takovou kvalitu. Ale tak myslím, že to má trošku, nepovedal bych, že ľahšie, ale myslím si, že já mám kvalitnějšího supera jako například on tých dvoch. Čiže jak to dopadne tak, že já tento zápas zvíťazím a on zvíťazí takisto, tak si myslím, že bychom z toho rásně ten zápas dal. A myslím, že tam jedno jméno je, tady na Ostravě. Je to takový multitalentovaný sportovec, VHčko. A když si vyhraju, tak bych si to s ním dal na dalším Clashi v Ostravě. Takže věřím tomu, že vyhraju a já věřím, že příští rok si to spolu dáme. To vlastně vo videu, co jste viděli, tak to byl můj mentální coach, který má vždy dostane do nějakého odreagování. A když já mám taký handicap, že jsem černý a on má handicap, že vlastně nemůže chodit, tak jsme se tak spolu stretli, našli a tí, kteří nás poznali naše videa, tak věděli, že to byla sranda a všechno to založené na kamarádstve. Takže to bylo super a já jsem velmi rád, že ho mám, protože je to super člověk. Natane, tady si u mě v Ostravě. Tady tě nečeká žádný Love Island. Těším se. Jirko, vidíš tento banán? Tak to nachystaj. Lebo Černoch, když vidí banány, tak tam je záverečná. Takže ty v ringu budeš můj banán a 22.6. se vidíme. Těším se na teba, tak dáme dobrý zápas. Ty jsi tak krásně mě rozprával, no mi slzička ukápla. To jsem si robil srandu, nemám tě rád. Tak máme po tréninku, Čony tam dneska stál pěkně za píču a ještě navíc jsem slyšel, že utratil všechny prachy, co má za mouku,
Takže jelikož s Vojtou rádi podporujeme charitu, tak ho dneska do Ostravy na ten zápas rovnou odvezem. Takže pojď sem. A ještě nám chybí natankovat, takže to natankujeme hezky tady na černého držku. Smrt zasraný. To má za ten before, bo. To chce nám hlava. Takhle čonejsku, když jsi zechcenej, tak ti to sluší o mnoho víc. A stanou se horší věci, jestli mě budeš zase srát, jak jsi mě sral na tom before. Doč! 22.6. se vidíme v Ostravě, kupuj pay-per-view a těším se na všechny Ostraváky. Let's go! Clash of the Stars 2.6, kamaráde. Kdy to je tedy 18.